Takže zdravím všechny a vítám vás u nového videa a dneska to teda bude jak probíhá. A ukážeme si tady teda volný čas holek, co dělají, když zrovna nejezdí. Jinak holky jsou na ranči poměrně dlouho. Od nějakých 8-9 až do třeba 5-6, někdy i 7. Takže toho stihnou opravdu hodně. Velmi oblíbenou aktivitou je procházky s koněma. Holky jdou většinou ve dvou nebo ve třech, podle toho, kdo všechno tady je, protože jít sama je to takové trošku i nebezpečné, přece jenom jste tam sama, nikdo vám nepomůže, když se kůň splaší a prostě můžete jít jenom jednoho koně, protože vždycky bere holka jenom jednoho koně, nikdy nebere dvě koně jedna holka. Takže jdou většinou dva nebo tři koně a většinou jde teda Bezinka, Aria nebo Finley, ale někdy vezmou i Belu a třeba i Kalimu, Bornea nebo i malou Oru, ale to moc ne. Jelikož Ora teda nemá moc ráda ohlávku, protože je ještě malinká a přece jenom nechat jí pobíhat za Kalimou, může se cokoliv stát, může se leknout, no prostě moc jí neberou takhle. No a někdy taky berou i Bibi nebo Jaspera. Bibi je strašný zlatíčko, strašně ráda se válí, ale když se naštve, tak dokáže být pořádně protivná. Každopádně chození na procházky probíhá tak, že prostě nasadí koni ohlávku, připnou ho na vodítko a jde se. To je celé. Chodí prostě většinou do lesa, nebo někam třeba podél louky a prostě po lesních cestách hodně. Taky chodí i k takovému jezírku, kde se zároveň i plaví, o tom také budete mít video. Někdy teďka o prázdninách ho určitě natočím, protože je hezky a koníci určitě budou chtít do vody. Takže takhle různě chodí po okolí ranče. Další oblíbenou činností je čištění. Sice se to může zdát jako nudný, spousta lidí to nemá ráda, protože čištění nuda, ale holky to hodně, hodně baví. Vždycky ten pocit, když vyčistíte koně úplně perfektně a prostě úplně se leskne, je vážně super. Teďka v létě koníky třeba i sprchujou nebo jim umývají hřívu, taky jim zaplítají copánky, dávají jim do toho třeba různé kytičky a potom to vypadá vážně super. Takže čištění a celková péče o koně je hodně baví ve volných chvílích. Nejenom teda před jízdou a nebo po ní, prostě celkově. Nudíme se, jdeme čistit. Taková hláška holek. A jako další tu mám kydání. No, tohle si myslím, že nikoho nebaví. Ale musí se to udělat, protože, no prostě pro dobro koní. I když jsou koně většinou času ve výběhu, tak se kydat prostě musí, protože na noc jsou boxe a no prostě kydání je součástí ranče. Takže minimálně jeden box si každá holka vykydá. Myslím teda za den. Někdy to je pěkná nuda, pokud tady je třeba nějaká holka sama, jako třeba zrovna teďka. Chudá Klárka. No ale pokud jich jsou tady zase všechny, dvě nebo tři, tak se taky může strhnout taková, jak bych to řekla, hnojová válka. No prostě hnůj je po celém ranči, nic není vykydaný, všude je nepořádek a hlavně je zábava, no. I když pro Miku teda úplně ne vždycky. No prostě kydání. Jako další tu máme úklid. Vždycky byste chtěli, aby všechny místnosti, teda hlavně sedlovna a krmírna, vypadaly takto. No ale někdy to tak prostě není. I když se na ranči hodně uklízí a hodně se na to dbá, no prostě máte takový ty dny, kdy prostě nechcete uklízet, jako každý si to zažil, takže i holky je mají a Mika za to není teda úplně ráda, ale aspoň se potom teda uklízí. Takže holky, jde se uklízet. No a zase je nádherně uklizeno. Další oblíbená činnost je mazlení se s koňmi. Všichni to milujeme, obejmout koně, podrbat ho, pohladit ho po hřívě, no po čumáku, prostě všude.
Je to super pocit a i koní si to mají rádi, takže mazlení se s koňmi je velmi oblíbená činnost, hlavně teda pro holky, ale i Mika to samozřejmě má ráda. Holky občas učí i koníky nějaké triky typu pusinka nebo hrabání nohou. Finley teda umí i na zadní a lehnutí. No a celkově prostě pobíhat s koněma v ohradě je super pocit. Tak jo, to by bylo asi všechno z dnešního videa. Pokud mě ještě napadnou nějaké situace, co se dějí o volném čase, určitě vyjde i druhý díl. Pro dnešek je to teda vše. Já se s váma loučím a zase někdy příště. Ahoj!